Práce na odkanalizování Kopané ve Frenštátě pod Radhoštěm pokračují. První etapa zahrnuje vybudování nové splaškové kanalizace o délce zhruba 3 km a jde o jednu z největších investičních akcí města letošního roku. Souběžně se pracuje v místní části Kopaná a v ulici Lubina. Práce na hlavní větvi kanalizačního sběrače na Kopané by měly být hotovy do konce září a poté budou pokračovat práce na dalších větvích, vybudování centrální čerpací stanice a veřejných částí přípojek. Práce na hlavní větvi kanalizačního sběrače uloženého do cesty mají být dokončeny do konce září. V nejbližší době bude podána hromadná žádost o územní souhlas na domovní části přípojek. Jednotliví vlastníci napojovaných nemovitostí poté obdrží vypracovanou projektovou dokumentaci, která jim bude sloužit jako podklad pro realizaci domovních částí přípojek. A město chystá i napojení dalších domů. Aktuálně město také zadalo zpracování studie proveditelnosti na prodloužení kanalizačního sběrače, na které by bylo možné napojit nemovitosti podél komunikace naproti odbočky k Pohankovému mlýnu. Opětovně však vlastníky nemovitosti upozorňujeme na to, že do nově vybudované kanalizace je možné napojit pouze odpadní vody, dešťové vody lze odvádět původním systémem, stávající jednotné kanalizace, která bude do budoucna užívána pouze jako kanalizace dešťová. Celá první etapa odkanalizování Kopané má přijít na 26,5 milionů. Více než 16 milionů město získalo z dotace Ministerstva životního prostředí. Hotovo by mělo být v roce 2021. Dospělé, ale i děti v uniformách sovětské a německé armády z poloviny minulého století mohli potkat návštěvníci letošního dne se záchranáři ve Frenštátě pod Radhoštěm. Členové klubu vojenské historie přichystali ukázku bojů z konce druhé světové války. Uvidíte kontaktní boj mezi německým Wehrmachtem, který vlastně ustupuje někde v roku 45 a narazí vlastně na ruskou hlídku a dojde ke střetnutí mezi těma dvěma armádama a dojde vlastně k použití minometu. Areálem se ozývala i střelba ze samopalů, pistolí i pušek. Jednotka německého Wehrmachtu byla nakonec po půlhodinovém boji zatčena a odvedena ruskými vojáky do zajetí. Členové klubu vojenské historie jsou většinou už zkušení lidi, kteří to dělají. Máme tam členy, kteří to dělají už více než 20 let. Zajímají se o vojenskou techniku, zajímají se o historii, nejenom druhou světovou válku, ale naše škála nebo sortiment, nebo jak bych to nazval, je rozšířena i o to, že děláme od roku 1900 do roku 45. Že první světovou válku, československé četnictvo, legionáře a pak druhou světovou válku všech bojujících stran. Na závěr boje byl zapálen automobil a to na řadu přišli frenštátští hasiči, kteří jsou hlavními pořadateli dnes se záchranáři. Pořádáme to za účelem, jednak je to samozřejmě pro děti, je to pro celou rodinu, ukázat jim naši práci, ukázat jim, co vlastně děláme. Chceme ukázat záchranné složky, které jsou jednak ve městě anebo v blízkém okolí. Podle odhadu pořadatelů prošly během dne areálem zhruba 2000 návštěvníků. Třídenní svátek skokanského sportu odstartoval ve Frenštátě pod Radhoštěm v pátek 17. srpna memoriálem Jiřího Rašky na připomenutí významného rodáka a olympionika, který stál u založení areálu skokanských můstků. Pátek byl úžasný, Filip Sakala byl čtvrtý, což jsem říkal, že bude podejo, tak budeme všichni spokojeni a to pomáhá nejenom českému skoku, ale i těm pořadatelům, že má cenu ten závod dělat. Jako jo. Takže atmosféra byla skvělá, výsledek byl skvělý, úžasné. Sobota a neděle pak patřila závodům světového poháru žen. Do Frenštátu přijeli reprezentantky 19 států, což bylo nejvíce v historii. Bohužel Sara, taká naši, která je největší hvězda, tak ta se omluvila a jinak jsou tady vlastně všechny olympioničky a ta světová špička, je to finále světového poháru, tak si to každý považuje, tady přijet do Frenštátu. Nedělní ženské finále se neslo i ve znamení úspěchu českých reprezentantek. Poprvé v dějinách postoupili v závodu nejvyšší kategorie hned 4 do druhého kola. Už po prvním kole byla úspěšná i Karolína Indráčková. 99 metrů! První místo pro věžného pořadí!
Nakonec vybojovala historicky první umístění české závodnice v elitní desítce na závodech letní Grand Prix světového poháru a získala šestou příčku. Celkové vítězství vybojovala Slovinka Niki Križnar. Budoucnost areálu, tak samozřejmě pracuje se na tom. Teď na kraji byla schválena nějaká dotace na projektovou dokumentaci a jedeme dál, samozřejmě pokračujeme a děláme všechno pro to, aby tento areál se modernizoval a byl nový.